Jihlavu a na Jihlavské vrchy se můžeme dívat jako na zdrojnici řek, to znamená Dyje a Jihlavy, které potom tečou do Moravy a do Dunaje. Jihlava má evropský význam v tom, že to bylo jedno z těch velkých hornických měst, pravděpodobně až 13. století. A horní zákon, to znamená soubor báňských předpisů, který byl ustanoven v Jihlavě, pak platil po celé střední Evropě, platil v Krušných horách a nejenom to, s objevem nového světa byl odvezen do Mexika, do Potosí a do dalších míst. To znamená, tady v Jihlavě se narodilo něco, tedy seznam nějakých právních norem, které pak fungovaly až do 19. století a to v celém koloniálním světě. Z hlediska česko-rakouských vztahů je Jihlava hrozně důležitá tím, že v domě pod náměstí 15 let žil Gustav Mahler. Hudební vědci se snažili najít nějaké stopy, jaké Jihlava zanechala v jeho díle a nenašli skoro nic. Možná ozvuk některých vojenských dechovek, které slýchával na náměstí, ale také možná, že místní písně, které si lidé zpívali v hospodách, v něm nějakou stopu zanechali, ale moc to nevíme. A když se díváme na tuhletu zdrojovou oblast Dyje, tak vidíme Gustava Mahlera v Jihlavě a vidíme Josefa Hoffmanna v Brtnici. Obojí je tak 20 km od sebe a obojí může ležet za tou nejzákladnější, skoro neviditelnou inspirací jejich díla.